Nejdříve v dubnu probíhají nově zápisy předškoláků do prvních tříd základních škol. Nejinak tomu je i v Masarykově škole v Návsi. Zápis probíhal podobně jako v minulých letech. Děti procházely jednotlivými stanovišti, na kterých plnily zadané úkoly. Součástí zápisu byly i různorodé aktivity. Který úkol se ti líbil nejvíc? Ta nejvíc tabule. Jak se tam mačkalo? Mezi stanovišti byla například lodní šatna, kde děti předváděly svou zručnost. V lodním ateliéru děti kreslily, na stanovišti u záchranářů pak předváděly své sportovní dovednosti nebo třeba ve strojovně poznávaly geometrické tvary a jiné. Za splnění úkolů si děti z každého stanoviště odnesly razítko ve svém lodním deníku. Závěr patřil paní kapitánce, která budoucím prvňáčkům zkontrolovala všechna potřebná razítka a vystavila symbolický průkaz námořníka, který je připraven vyplout na své dobrodružství 1. září. Z Masarykovy základní školy v Návsi pro školní televizi Na stopě a zprávičky České televize Kateřina Hermanová a Šimon Kubínský.